Jsou témata, která se periodicky vracejí. Po celé republice se staví a na spoustě míst se tudíž dostávají do sporu starousedlíci s dravými developery. Případ, který jsme natočili s kolegyní Veronikou Krejčí, je o to zajímavější, že developerem je tentokrát Rus a na pozemku, kde má stát luxusní rezidence, stála předtím historicky cenná vila známého pražského novináře. Toto je příběh jedné historicky cenné pražské vily, která padla za oběť projektu ruského developera. Ale také ho můžeme vnímat obráceně. Jak nebezpečným podhoubím pro nejrůznější spiklenecké teorie mohou být pouhé útržky informací. Pojďme ale od začátku. Tuhle krásnou funkcionalistickou vilu si nechal postavit v roce 1929 na takzvaných Dívčích hradech nad Smíchovem významný český novinář Karel Líše. Tady stála vynikající funkcionalistická vila z konce 20. let 20. století od vynikajících architektů Karla Honcíka a Josefa Havlíčka. V čem byla významná ta stavba? Ti architekti určitě patřili ke špičce tehdejší české architektury. A velkou poezii té vile dal prvek točitého schodiště na boku. Ona byla progresivní i po technologické stránce. Vilu zdědil Klaus Krišpín, bubeník pražského výběru. Po návratu z emigrace v ní bydlel. Neměl ale na opravy, takže chátrala. A protože nebyla památkově chráněná, nakonec ji v roce 2018 zboural. Já myslím, že je to zaváhání památkářů, jo? Že ona opravdu měla být dávno památkově chráněna. Po demolici prodal Klaus Krišpín pozemek za víc než 50 milionů firmě Elitkat Prague SRO ruského developera Dmitry Egorceva pro jeho projekt bytového domu s celkem 18 byty. Což samozřejmě vzbudilo nevoli sousedů. Se tady má postavit 7podlažní dům až vlastně do výše k podlaze, který zabere vlastně celou tu plochu toho pozemku. Ventilátor z garáží, odvedení pachu, kouřovod, myslím tím pachu z toalet. Ty komíny vlastně ústí přímo tady vedle terasy a my to budeme vlastně cítit a ty zplodiny půjdou přímo k nám do oken. Sousedé proto proti stavbě podali mnoho námitek. Namítáme proti tomu projektu, že je předimenzovaný a že nepřiměřeným způsobem zastíní okolní nemovitosti. To například. Kromě toho, podle posudku je poměrně dost vadná hluková studie té budovy. Například v té budově má být výtah pro automobily, který bude jezdit pod okny obyvatelům sousedních bytů a vůbec v podstatě není změřená hlučnost tady toho výtahu. Vy říkáte, že teda ta budova bude naddimenzovaná, ale tady už stojí vysoká budova, kde vy máte ty byty a ta budova bude přinejmenším stejně vysoká jako ta vaše, že jo? To jako uznávám, že v okolí stojí také vysoké budovy, ale v tom novém projektu je prostě třeba zohledňovat nějakým způsobem práva a ochráněné zájmy těch lidí, kteří už v těch stávajících budovách bydlí a kteří, zejména pokud jde o majitele těch nízkých bytů, se najednou odstnou v situaci, jako kdyby žili v jeskyni. Technické výhrady jsou jedna věc, ale daleko závažnější jsou podezření, která u stěžovatelů vzbudily jiné souvislosti. Třeba to, že spolumajitelkou zbořené vily byla i politička ODS, která navíc podle kupní smlouvy dostala o 17 milionů víc než Klaus Krišpín a k tomu slíbený byt v hodnotě 5 milionů, přestože vlastnila jen půlku nemovitosti. Proč nedostala přesně polovinu a proč dostala 18,5 milionů víc? Klaus Krišpín, jehož vila stála na tomhle dnes zarostlém pozemku, nám sice na kameru hovořit odmítl. Ale do telefonu nám velmi přesvědčivě vysvětlil, že demolice vily nebyla žádnou nahrávkou ruskému developerovi, ale smutným vyústěním toho, že jeden z jeho 2 bratrů tlačil na prodej, protože byl ve finanční tísni. Jeho kamarádka, zmíněná politička ODS, mu vypomohla, aby se s bratry vyrovnal a proto dostala podle kupní smlouvy více peněz.
Také řekl, že ho uráží, když ho někdo podezírá z nečestného jednání. Podivil se, jak si mohou stěžovat nájemníci domu, který naopak už před lety zastínil jeho vilu a připravil ji o západní slunce. On mi říkal nedlouho předtím vlastně, než tu vilku prodal, že měl už opakovaně nabídky od ruských investorů, ale že rodiče by se obraceli v hrobě, že rozhodně ruským investorům nic prodávat nebude. Takže pro mě to bylo velké překvapení. Sousedé se podivují i nad tím, že tu může v době válečných sankcí spolupracovat s ruským podnikatelem bubeník skupiny, jejímž frontmanem je Michail Kocáb, který se vždy protirusky vymezoval. Jenže ruský developer Dmitrij Egorcev žije a podniká v České republice více než 15 let a pozemek koupil už v roce 2019, tedy dávno před ruskou invazí na Ukrajinu. I s tímto ruským developerem jsme chtěli mluvit, tento ale odmítl, pouze se písemně vyjádřil jeho společník. Tím je jistý František Veselý. Podle něj jim žádná politička ODS cestu k projektu neumetala. Naopak, je mu prý líto, že se musí tak pracně prodírat administrativním bludištěm k realizaci projektu, který nikoho neomezuje. Stavební úřad městské části Praha 5 dal navzdory námitkám rozměrné rezidenci zelenou. Proti tomu se odvolali nejen sousedé okolních domů, ale i radnice Prahy 5. My si zejména myslíme, že ten záměr není tak úplně v souladu s územním plánem. My si myslíme, že tenhle záměr se odkazuje na chybu v území, na sousední dům, který z našeho hlediska neodpovídá charakteru celé čtvrti. Ten investor v podstatě s náma v kontaktu s městskou částí jako se samosprávou vůbec nebyl. Celý to nakreslil a rovnou vlastně to podal na stavební úřad, aniž by se s náma o tom projektu bavil, což považuji vlastně jako za nestandardní jednání. Ani po podání námitek nás nikdy nekontaktoval. To ruskému developerovi vyčítají i sousedé a stavebnímu úřadu pak to, že nesvolal místní šetření, kde by mohli své obavy říct developerovi z očí do očí. Proč neproběhlo? Stavební úřad postupoval v souladu s platnou legislativou. Podle ní může totiž úřad místní šetření vynechat, pokud usoudí, že má k rozhodnutí dostatek informací. To schvalování toho realitního projektu jde neobyčejně rychle a české orgány státní správy ty naše námitky v podstatě ignorují. Tak jak jsme mluvili s jednotlivými účastníky řízení, tak tady existují určité spekulace o tom, že úřady jdou tomuto investorovi na ruku. Nevnímám to tak, že by tam byli lidé, kteří se snaží pomáhat některým investorům, některým developerům. Byť je pravda, že historicky tady tyto tendence na Praze 5 jako byly. Problém je v tom, že dotčené orgány státní správy, třeba Ministerstvo zdravotnictví, které má vlastně kontrolovat tu hlukovou studii, tak se chovají, jako kdyby ve spise žádný ten posudek nebyl. Tak jak to je? Opravdu jdou úřady ruskému podnikateli na ruku? Ministerstvo zdravotnictví celou věc i s oponentními studiemi hodnotilo letos v únoru a má jasno, vše je v pořádku. Byly analyzovány hlukové studie a další podklady, které byly předmětem celého toho řízení a výsledkem bylo potvrzení závazného stanoviska krajské hygienické stanice. I námitky Prahy 5, že nová rezidence není v souladu s územním plánem, vzali za své. Také magistrát už má v tomto jasno, přestože odvolací řízení stále běží a definitivně rozhodnuto ještě není. Dochází k přezkumu některých stanovisek a například právě Ministerstvo pro místní rozvoj potvrdilo při svém zkoumání, že tento projekt je v souladu s územním plánem. V byrokratickém houští je ale těžké se orientovat a dobrat jednoznačné pravdy. Jak to už v těchto smutných případech, kdy jedinečné domy musí ustoupit developerským záměrům, bývá. Čili vy byste jako vlastně chtěli zabránit tomu, aby ten dům vzniknul? Něco tady vzniknout může a možná i musí, ale jde o to, aby ten dům nebyl tak předimenzovaný. Tohle to byla vilová čtvrť, do které takové velké rezidenční stavby podle mého názoru prostě nepatří. Co by se podle vás mělo stát, teda, aby se ten spor nějakým způsobem utlumil nebo vyřešil? Tak úplně primárně by bylo fajn, kdyby ten žadatel přišel, zeptal se městské části, proč nám to vadí. Co by se s tím
dalo udělat a pokusit se najít kompromis. V opačném případě tento záměr pro nás není akceptovatelný a budeme používat všechny nástroje k tomu, aby povolen v této podobě nebyl.